Hej, co tady děláš? A nic, zase nacvičujem na pleze, chceš spolávat. No já taky. Hele, oni nás natáčej, celá škola uvidí, že se tady ulejváme. No tak když už nás vidíte, tak bychom vás měli poznat. No co by, zkoušíme kostýmy. A nemáte nahoru nacvičovat? Ne. Děti už ne. Jestli tohle chcete ještě vidět, sejdeme se 20. února v 7 hodin ve Varnsdorfu na Lidovce. A to chcete vidět? Tak už pojďte. Jo, no. Přijďte, bude to boží.